Schválení zadání změny číslo 6 územního plánu. Já pro rekapitulaci zcela mimořádně zkonstatuji, že tento bod číslo 10, na něm se usnesla rada ze své usnesení číslo 12/12/2017. Usnesení tedy ze zasedání, a já bych vlastně předbíhal, konstatuje se tedy v usnesení naší rady, že po zpracování zadání změny územního plánu města Ličice nad Vltavou číslo 6 proběhlo připomínkové řízení včetně dotčených orgánů. Zastupitelstvo města by nyní mělo schválit či rozhodnout o zadání, aby mohl proces dále nadále pokračovat. Nebudu k tomu říkat nic dalšího, otevírám diskuzi. Ano. Já jsem to minulý týden hovořila s panem místostarostou, prosila jsem, jestli by tohoto jednání, projednávání bodu s právě schvalování zadání by mohl být přítomen pořizovatel. A pane Pošku, tady nevím, tak si to dnes ještě dorazí. Když se mohl to? Mně teda připadá, že pan Knožka, co by pořizovatel, je poměrně důležitá osoba, protože minimálně autorem této tabulky, která vypořádává všechny připomínky a návrhy, které byly podány ke návrhu změny územního plánu, toho zadání. Vypořádává se tam i s vyjádřením stanovisky dotčených orgánů. A nevím teda, jestli je tam někdo z nás, kdo to dokáže jako interpretovat, tak aby to bylo srozumitelné. Tak nevím, jestli by nebylo vhodnější, abychom požádali nebo možná dali pokyn panu Kneškovi, co by pořizovatele, aby se jednání zastupitelstva účastnila a přesunuli to teda, přerušili schůzi a nebo přiřadili na to jednání, které bude tak jste odsouhlasili v náhradním termínu posud pokračovat. Tak, jestli to můžu říct, tak já to nevím celkem problém, pořád ve fáze zadávání, jako pořád jsme nenačili nic konkrétně zpracovat, ale jednou jsme to prostě prošlo, kraje to neprošlo, po nějaké formální chyby, kdy to všemi ročními orgány prošlo, tak to pořád jsme na vodě schválení zadání nepracujeme dál na tom. Ano, ale právě pod zadání je zásadní dokument v tom smyslu, že tím se určuje rámec, kterým znamená obsah té změny. V okamžiku, kdy prostě zadání bude schváleno špatně nebo s nějakými závadami, tak se bude celý ten proces projednávání změny územního plánu nastaven špatně. Proto jsem žádala, nebylo v tom nic skrytého, jenom aby se tady zúčastnil pořizovatel, který všechno organizoval a řešil, aby nám vysvětlil, zodpověděl naše dotazy. A já jsem přesvědčena o tom, že prostě dneska mi můj dotaz, který já si dnes prostě nikdo nezodpoví, protože tady pan Knožka prostě není. Dobře, zeptám se zastupitele. Možná to zkusím na pana starostu jako určeného zastupitele. Rozumím a chci se zeptat vás ostatních zastupitelů, tedy jaký na to máte názor. Jsme ve fázi zadání. Já můžu k tomu technicky chtěl říct, že vlastně je v pravomoci zastupitelstva určit, které změny se budou dělat teď a které se budou dělat až v novém územním plánu. Takže teďka prostě je v pravomoci zastupitelstva určit, že těchto pár změn se prostě bude dělat v této změně. To je jako čistě kompetence zastupitelstva. No, je to, já máte pravdu, že jestli jsem o to požádal, že tady měl být, já to například nevím. Já jsem to žádala telefonicky, psala jsem to písemně, ale... Já to nevím a myslím, že by to bylo užitečné, kdyby tady byl. Ale na mě je zase ten vaše připomínka příliš obecná k tomu, aby jako jsme prostě udělali nějaké zásadní rozhodnutí. To znamená, že to bude z toho bude příště. Takže to odříjde, můžeme zbytek programu... Co já bych chtěl za týden, nebo co bych chtěl za týden, to bude stejná situace. Mám, tak dobře, tak nevím, jestli na základě toho, co zde řeknu, usoudíte, že je to relevantní poznámka. Lipčický občanský spolek podal obou variantám návrhu zadání, tak jak bylo předloženo, připomínky. Na základě těch první sady připomínek došlo k tomu, že pořizovatel uznal, že naše připomínky jsou pádné, protože první varianta zadání
již neplatného změnění stavebního zákona, respektive podávající ohláše. Druhou sadu připomínají jsme podle toho, jak už to bylo uvedeno do souladu, ta struktura zadání. Nicméně jsme zopakovali návrh, který se týkal požadavku, aby bylo prověřeno, zda na křižovatce na Zabitém nebylo možno prověřit zřízení jiného typu křižovatky nebo jiného dopravního řešení, než které tam je dnes. Samozřejmě jsme nevěděli, že správa udržba silnic přistoupí k úpravě asfaltového krytu, který by byl zahájen v poměrně brzy. Nicméně to jsou v podstatě kosmetické úpravy, které neřeší ten faktický stav, který tam na té křižovatce je. A proto jsme žádali, nebo navrhovali, aby tato část byla zařazena do změny územního plánu. I s tím, že víme, že dnes není podle předpokládané schválené novely stavebního zákona, která s tím nakonec zřejmě projde, je odsunuto schválení nového územního plánu nutnost pořízení až na rok 2022, ne rok 2020, tak jak to je aktuálně platné v stavebním zákoně. Takže si domnívám, že nás zase až tak moc nebude tlačit to, že bychom museli prosazovat nový územní plán, že ta argumentace, že to můžeme klidně zařadit do nového územního plánu, ten budeme řešit uvidíme. Takže proto jsme chtěli řešit tu křižovatku na Zabitém jako dopravní problém v této změně. A tak, jak jsou vypořádány připomínky od pana Krošky nebo od určeného pořizovatele, tak v té kolonce stanovisku pořizovatele o tomto návrhu není ani slovo. Takže je to důvod pro to, ten územní plán jednou napadnout. To neberte jako výhrušku, to je fakt prostě. Je to jako nevypořádaná připomínka, která tady chybí. A pokud, když to schválíme, tak je to vada. Na připomínky byly vyspořádány, pan Troška reagoval, když si pamatuju, že prostě vůbec není koncepčně, aby se řešila křižovatka v územním plánu. Řešila se od roku, já nevím, 89, teď se najednou akutně musí řešit, a on to tam zmiňuje, že to je předmětem třeba dalšího územního plánu. A je čistě opakuju znovu, je v kompetenci zastupitelů určit si, které změny budou a které nebudou, které výhradní právo. Změně povinností pořizovatele se všemi připomínkami, které jsou k tomu zadání zaslány, vypořádat. Já jsem neudělal. Protože bych to tady musela mít. Muselo by to tu být napsáno. Tak jak jsou prostě tady vypořádány, že prostě regulační plán byl vydán, bylo to takové a takové. Je tady prostě nějaký komentář. V té křižovatce tady žádný komentář není. Já nejsem tedy odborník na územní plánování, ale mám pocit, že na radě se projednává skutečnost, že do doby, že se do této změny územního plánu číslo 6 budou zahrnovat ty návrhy, které byly podány do data prostě schválení toho, prostě schválení toho návrhu, provedení územní plánu číslo 6. Tohle je zcela zásadní věc, která nemůže být podle mě jako řešena v připomínce a dodatečně zařazována. To bychom se, kdybychom takto postupovali, tak bychom se s tím územním plánem, respektive s touto změnou číslo 6 vůbec nikam nedostali. Protože když tam vy to zařadíte, tak se může stát, že nakrásně v dalším kolení přijde někdo jiný a jakože ty případy už tady máme, že jsme odmítli další navrhovatele o změnu územního plánu. Tohle to je naprosto, ta s tím totiž nesouvisí s realizací nebo s potřebou změny. Já rozumím tomu, co říkáte, pane inženýre, nicméně nemůžu s vámi souhlasit z jednoho prostého důvodu, že před... jo, já bych ho využívám. Protože v tom předchozím návrhu zadání, v tom vadném, nebyl třeba zařazen pozemek na Švédově ulici, kde teďka v připomínkách, vypořádání připomínek se dovídáme, že jde o narovnání stavu. Takže se pravděpodobně stalo to, že byl zveřejněn ten návrh zadání a někdo se přihlásil s tím, že teda řeší nějaký problém a jestli by nebylo možné ten pozemek tam zařadit. A uznám, jako ano, jestli se jedná o narovnání nějakého problému,
byla nějaká chyby, která vznikla předchozí změna. Je to relevantní připomínka a má se bez rozdílu toho, jestli bylo někdy něco schváleno, co se bude řešit nebo nebude, tak se to do té změny zařadí. Od toho se ten návrh zadání zveřejňuje, aby se všichni mohli přihlásit, mít k tomu nějaké poznatky další. Ale nabourává to, co tvrdíte, že se do toho zařadily jenom ty plochy, které byly schváleny k nějakému datu. No, tohle to je tam zařazeno, protože opravdu se to té změně číslo 4 vinou našeho projednavatele pana Mícha. Nicméně, myslím si, že jsem tady neříkala hlouposti. Ne. A bylo by vhodné, aby nám pan Hnoška jako pořizovatel svoji argumentaci k vypořádání připomínek návrhu zadání územního plánu číslo 6 vysvětlil. Já se tedy přihlásím. Ať se vám to nelíbí, musím jednat spravedlivě a objektivně. Já dovolím tedy, protože skutečně jeden týden, tak jak budu navrhovat posunout jednání další bude mít tak veliká nebo ohromná doba, aby se tato záležitost nemohla vyřídit za týden, navrhuji tedy, aby se i tento bod přeřadil do jednání dalšího, na které už to termínu se dohodneme a na tomto jednání budu přizván, k tomto jednání budu přizván pořizovat. To je pan Hnoška v rámci stavu. To bych viděl jako spravedlivé. Pojďme tedy tento bod stáhnout z jednání zastupitelstva. Kdo je pro to, aby tento bod byl přeřazen, protože máme hlasovat v pořadí, tak musíme hlasovat, že tento bod bude přeřazen na termín další jednání zastupitelstva. Kdo je pro? Děkuji. Počkejte, to je spočítat. To je 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ano. 11. Kdo je proti? A kdo se mám žel? Jeden, dva. Protože ještě obhájím ještě svůj názor, protože ne, že bych chtěl někomu dávat nebo nedávat za pravdu, ale ty fakta jsou tak jasná. A domnívám se, že je potřeba, aby odsud odcházeli lidé dostatečně uspokojení argumentačně, nikoli mocensky. Takže to už se stalo mnohokrát v různých dobách, ale prostě je rozhodnuto, že příští týden se v této věci vrátíme za přítomnosti pana šéfa stavebního úřadu.